A už jsem zase zpět. Tak. Takže, bude to vlastně na části. První, druhá, třetí, nějak tak zhruba to bude na části každý ten. A teď utíkáme teda z Vasova kempu. Ty obklopený těma Vasovýma pirátama, nebych se jmenujou, tak si říkej. Hrál jsem trochu napřed, no už to asi točím teď asi po 14. protože samý vady když jsem to předposledy jsem vlastně zapomněl zapít mikrák, takže jsem vlastně točil a ne, mluvil jsem tady do toho je blbec, ale nešlo to. Takže tady jsou čokolíci. Jo, I'm your friendly. Fuck off. Tak. Takže to je ten náš bratr. Jak se jmenuje? Sakra, já jsem uspěl, jak se jmenuje. Sakra, Grant, jo, Grant. A Grandov auto. A to je naše auto, GTAčka, a teď kokain. No a on vlastně voják. On nám tady pomáhá unikat z toho tábora. Dobří? Okay. Spik, tablet, chodák, mobil, mapu a jdem bomby. I'm Apple. I'm voják. I'm voják. Damn, we need to get him out of our way. Throw a rock over there. Okay. Fire in the hole. Tak si to všimne, on tam jde. Okay, let's move. Jdeme. Co teď? Jak jsem to hrál, tak budu dělat reakce, jako když jsem to hrál úplně, když jsem to viděl na poprvé, jo. A jsem mám online, jako ty prostě jenom, prostě, to jsem úplně blbý. I can't do this, Grant. Jay, look at me. I can't find Lisa and Riley and the others without you. So pull it together. Okay? Může to bude na dvě části, nevím. Tak jo, jdeme. Jo, dál, krásně. O. Jujky, nechtěl bych. No jdeme. Kámo, je to úplně, to střídová, jo. No jdeme, radši. Čím já fotbal? Co? Dobrý, že mám. Co to za kraviny? No nevadí. Dost je, že nás neví. Tak jo. Hned mi je líp. Když běžte, ne? Go. Proto. Tak běž, ne, ale. Tak jo. Tak jo. Kámo, tady je psů, kámo. Těch je. To by stačilo. Kukry mačeta, řetězovka, házení, kudel, jako prostě, když ho kuchnu, tak ho po něm můžu hodit kudlu a potom můžu jenom AKčko, jeden zásobník by stačil, nebo nějakou, aspoň luk a 10 čípů.